Dámy a pánové, jak víte, na mém Fortnite účtě mám minus přibližně 66 000 V-Bucks. V dnešním videjku vám chci říct, jak se tohle stalo. Chci vám hlavně ukázat, co nedělat, abyste nedopadli stejně. Nikdo nechcete mít minus V-Bucksy na svém účtě. A jo, díky moc, když tak zanecháte like, aby se to rozšířilo tady na CZSK, aby se to nikomu taky už nestalo. Je to nepříjemná věc. Pojďme se na to podívat. Já jsem se dostal do minusu na tom svém druhém účtu, což je taky důležité říct, v sezóně 2, chapter 2, kdy strašně byly populární právě ty Nintendo V-Bucksy. Nintendo V-Bucksy v té době stály přibližně 4x míň než normální V-Bucksy v shopu. Dám příklad, chtěl si koupit 13,5 tisíce V-Bucksů z normálního Epic Storeu, kde tě to stálo přibližně nějakých těch, jako stála cena 2300 korun, přibližně 2150, jenže když si koupil i ty Nintendo V-Bucksy, tak tě stály přibližně 500 korun. Za 13,5 tisíce, když jsi chtěl koupit milion, stálo tě to snad asi 2,5 tisíce korun, milion V-Bucksů. No, ale je tam problém. Když jsi tohle udělal, koupil, tak potom Fortnite v budoucnu byly cca, myslím, že dva takové jako dvě vlny, kde Fortnite zaprvé začal mazat skiny, tajty, a dával účty do minusu. Mně se stalo to, že jsem šel do minusu. Byl jsem ale v té době trošku chytřejší, že jsem si to dal naštěstí na druhý účet. A přesto jsem si giftoval na tenhle ten hlavní účet ty skiny. Cca mi tady zůstalo asi 50 tisíc e-bucks, 30 skinů, nějaký pickaxy, glidery, jo, takový ty drobnosti. Ale jde hlavně o to, že když v budoucnu uvidíte někde, že někdo nabízí levnější V-Bucksy nebo nabízí ti gifty, tak to nikdy neber, nebo nějaký linky vůbec neklikat. Důležitý je, nebo co doporučuji já, mít hlavní svůj účet, na kterým budeš farmit svoje Battle Pass skiny, nějaký třeba ty exkluzivky, jestli si chcete koupit nějakou exkluzivku, například ty, které jsou dostupný, Xbox ještě něco má, Nintendo, tak eneba.com, tam to je legit, nekupujte žádný účty, nevěřte žádným giftům, farměte si svůj účet, chápu, že třeba někdo z vás by chtěl třeba Travis Scotta, Black Knighta, já bych taky chtěl Black Knight, taky ho nemám, ale prostě vím, mám s tím zkušenosti, že když budu chtít tenhle ten účet od někoho koupit, tak většinou to je scam, přijdu o peníze, budu z toho naštvaný, budu chtít si sehnat nějaký další účet, který bude taky scam, takže sbírejte si právě skiny na svůj hlavní účet, ke kterým máte údaje, protože kdyby si koupil od někoho účet, jo, teď se trošku dostáváme dál od těch Nintendo V-Bucksů, ale je to stále stejné téma. Koupil bys od někoho účet a on by si za měsíc třeba přibližně změnil zpátky e-mail, který tam měl původně, napsal by na support a ty by si přišel o ten účet. Vracím se teda ještě k těm minusovým V-Bucksům. Co je problém, že to mám na druhém účtě? Za prvé točím to videjko i z toho důvodu, že furt lidi se mě ptají na streamu, když streamuju, proč mám minusový V-Bucksy, furt jim to musím vysvětlovat, takže to je i z toho důvodu, proč tohle videjko vychází. Druhý důvod je taky, že je to taková nepříjemnost, já na tom účtě už hraju docela aktivně, hlavně tam hrajem na streamu, jak jsem říkal, a nemůžu si kvůli tomu minusu tam ani koupit, vyzvednout free battle pass. V každý sezóně v battle passu máte přibližně 300 V-Bucksů a takhle stačí 4 sezóny hrát a máš z toho free battle pass. Což já, když mám minus, tak se mi ten minus akorát zmenšuje, takže třeba za nějakých 10 let možná budu na nule, nebo bych tam ty V-Bucksy musel dokoupit, což samozřejmě jde, že dokoupím V-Bucksy a rázem už ta nula bude na tom účtě, jo, ale je to zbytečný. Taky co je nepříjemný, možná jste to zaznamenali na mém TikToku, tak jsem z toho dával i klip, že byly před rokem a půl free věci v shopu, oni bývají často, jo, za 0 V-Bucksů, jenže když máš minus, tak si ani ty V-Bucksy, nebo spíš ani ten wrap, emotikon, emote, nemůžeš se ani vyzvednout, proto si to musíš giftovat přes druhý účet, to je další nepříjemnost, ale horší je právě ten battle pass, že nemůžeš mít zadarmo z těch 4 battle passů. Dávat se na to bacha, taky existuje například Xbox levnější, brazilské V-Bucksy taky třeba o dvojnásobek levnější, prostě tomu nevěřit, bohužel v té době mimochodem, kdy vycházel Travis Scott, tak dost lidí dělalo turnaje o něj a přes ty Nintendo V-Bucksy to giftovalo, takže možná někomu z vás, kdo koukáte na to videjko a už hrajete Fortnite právě minimálně 3 roky, tak se vám to možná mohlo stát, což je nepříjemný, když se znamená, že ten Travis Scott se asi už nikdy nevrátí, byl dostupný pouze těch 6 dní, když měl ten svůj vlastní event, což je škoda, no. Takže ve zkratce nakonec, dávejte se na to pozor, nikomu nevěřte, doufám, že jste chytří, já vám věřím, protože jste moji diváci, já vás informuji vždycky o novinkách, kterýma jsem si já jistý
A teď se právě podíváme ještě na další líky za posledních 24 hodin. Jak víte, do shopu se nám zaprvé vrátil Get Greedy emote a Crazy Boy nebyl 900 dní v shopu. Mělo by to být cca ještě pár dní v shopu a obrovský dík za váš support. Hodně z vás mi poslalo na Instagram nákup, označilo mě na storíčku. Moc si toho vážím, že mě takhle podporujete. Těším se, co vám všechno ještě v budoucnu s Fortnite contentem ve spolupráci s Epicem ukážeme. Ale pojďme na ty pořádný líky. Donald Mustard si zase změnil banner. Ve včerejším videjku, doporučuji se po této videjku na to podívat, jsme řešili trailer, náznak možná filmu, což bude možná oznámeno 14. na filmovém festivalu, když tak se doporučuji potom na to videjku podívat. Proč tady ta česka vypadá, že zavřená, ale přitom loot tady není, asi nějaký bug. Ale změnil se teda banner, změnil si logo, změnil se dokonce i místo z Reality Zero na Reality, a logo vypadá takhle, mraky tam má v pozadí, nevím, co by to mohlo naznačovat, většinou to je buď příběh ve Fortniteu, anebo to je nějaká spolupráce, můžete klidně napsat váš tip do komentáře, ale uvidíme třeba za cca 3 měsíce, to může něco být spojeno s příběhem třeba se sezónou 3 nebo s live eventem. Live event by tady tu sezonu dokonce taky měl být, mělo by to přijít v posledním updateu, což bude přibližně až za nějakých 50 dní, protože mimochodem tady ta sezona končí za 61, za 2 měsíce bude už konec. Tohle videjko taky vychází 2.4., to znamená, že včera byl apríl. Fortnite francouzský Twitter nám teda dal finální obrázek. Zde můžete vidět všechno, byl to apríl, nic extra nás právě nečeká. Jo, byly tam ryby, pak tam dali fištika. Jo, škoda. Teď jsem mimochodem u toho robota, ten by možná měl právě účinkovat na eventu, plus se právě řešila sopka typu, že už se to taky někde zaznamenali, my jsme se myslím, že už o tom taky bavili. Máme tady další věci a to jsou skiny, na kterých Fortnite pracuje. Jak víte, kdo už sledujete déle moje videjka, tak většinou, když nějaký skin tady řešíme, tak potom přijde do hry. Například v rap, ten jsme si taky rozebírali ve včerejším videjku. Máme tady teda 4 skiny. První je skin z Battle Passu, který byl v sezóně 6, nebo jo, myslím, že 5, chapter 2, a to byla Lex, myslím, že se tak jmenovala anime verze skinu. A máme tady mužskou verzi. Myslím, že dokonce jedna mužská verze už je i v shopu, ale tohle je další, která vypadá teda takhle, bude asi stát 1200 V-Bucksů, až vyjde, neměla by být v Battle Passu, myslím, že je v shopu, což asi za mě teda skip. Máme tady další skin, tenhle skin byl taky v Battle Passu, sezóna 7, chapter 2, letní sezóna, za mě super season, vypadá takhle, je to takový ten skin, jak se měnil z mužské a ženské verze. Skin, který za mě určitě vezmu, tak je takovejhle tigr, snad to je tigr. Měl by být prý možná spojený s nějakýma free odměnama v kreativu v budoucnu, takže season 2, dokonce season 2 nebo začátkem season 3 by měl být, myslím, že by s tajtou tématikou, s tajtou sezónou by to sedělo. A pak tady ještě jeden skin, který vypadá jako liška asi, docela se dím, že stále nevyšly bohužel Fox Winter reboot questy, mimochodem až to vyjde, hned to tady budete mít videjko, ukážu vám, kde se připojit, proto díky moc, když zanecháte ten odběr, jestli jste nový. Už jsem to taky říkal, ale dobrý si to připomenout, do 10 dnů by se měly vrátit ještě nějaký ty spolupráce, zde je můžete vidět, měly by vrátit všechny skiny od Resident Evilu, jak víte, už jsou pryč, ale měly by je i tak vrátit, všechny 4, dále by se měla vrátit Ariana, obě dvě, jak halloweenská verze, tak ta standardní. Měl by se vrátit Balvin, jak jsem říkal, emoty spojený s písničkama už jsou zpátky, vrátili právě Get Ready a Crazy Boye, Mr. B se má vrátit, Robocop a My Hero Academy už vrátili. Na to se můžete těšit, do 10 dnů. To je dobrý, kámo, dobrý no, tak to asi GG. GG, bez matra nic neudělám, a je to najťák, zkusím tančit, neskusím. Až tak na tady nejsem, hlavně šlo, abychom si řekli ty informace, dávejte si bacha na ty V-Bucksy, doufám, že jste se dozvěděli něco novýho, nekupujte žádný účty, díky moc, když zanecháte již tak ten like, odběr, jestli jste byli noví, a jo, my se uvidíme u dalšího Fortnite videa, zatím ahoj.